Anička Hajková a teďka vám ukážu Zuzu křičky. Zuzu křičí bedničky. Tady to byla moje první dráha s kočičkou a s kruhem, s kolečkem. To jsem dostala od Ježíška. Bylo to moc pěkné. Radovala jsem se. Tady to jsem dostala k narozeninám. Bylo to moc hezký a líbilo se mi to nejvíc ze všech hraček. Tady tu dráhu se mi moc líbí. Je hezká a byl tam hezký křeček. Ten drahokam jsem měla nejradši, protože vypadal hezky, ale ztratila jsem. Tak jsem tam dala náhradní. Ta dráha se mi moc líbí. Tady tu krabičku, tam byl Zuzu křeček od Ježíška. Byl moc pěkný. Ukážu vám. Této jsem dostala k narozkám. Líbilo se mi autíčko a ta bednička. A moc, ale moc tato štička. Tu taštičku, tu jsem dostala od Ježíška. Moc se mi líbí. Zuzu papírs. Teďka vám ukážu, co jsem všechno dostala. Dneska je tak krásný den. Ty umíš tak nádherně kroužit, křičku. A víš, já trénuju celý dny. Ahoj. Didu. Kam jedeš, Sanitko? Jedu, něco se stalo. Můžu jezdit s tebou? Počkej, jenom odvezu miminko. Prosím, postaráš se o něj? Ano. Tak jo, můžeme jet. Kde se to přesně stalo? Tady u koníka. Podívejte se na to. Neurovnaný a nesložený. Co se s tím provedlo? Jenom si to urovnal, ale ten domeček se mi polámal. To spravím. Zavolám. Díky, že jsi mi to pohlídal. Zač. Pohádka skončila a teďka vám přivedu, co všechno křečci umějí.
koupat. A nebo ne, zajdu se oříčku. Ale teď se doopravdy musím vykoupat. Hele, já jsem zapomněla, kde je vana. Zatraž mi to, prosím. Jasně. Ona je hned tady, hele, tady. Jenom musíš dojít tam. Aha, tak jo. Křičku, ty jsi tak krásný. Neboj, jenom chci schodit níček. No přece jsem se vykoupal, to je jsem to jasný, ne? Už je to dlouhý. Ano, no, pojď. Tak nashledanou, zase příště.